Let's Burmit Sleepover. Woo! Yes! Golden hour check! Yes. ASMR check. Ah, moje obočí, moje obočí. Jsou 3 hodiny ráno. Ahoj všichni, já jsem u dnešního vlogu, já jsem Sofie a dnes to bude hodně zajímavý vlog. Vlastně celý vlog bude s mojima kamarádkama a jako první dnes budu mít sleepover. Woo! A to budu přespávat u jedné kamarádky doma, takže to budu všechno vlogovat. A potom zítra mám odpoledne až soukromou hodinu gymnastiky a tam chodím s jednou jinakší kamarádkou mojí, Eleny, asi ji znáte. No, tohle je až zítra. Takže teď si jdu balit tašku na noc. Já vím, že to je na noc, to je na měsíc, jo. Ona ta Katerina mě poslala celý seznam věcí, které musím mít s sebou. Tak já jsem zbalená, lidi, jenom kameru a telefon budu potřebovat, teď je natáčím. To ještě nebudu zavírat. No a já tam mám být ve 4, takže za 5 minut odjíždíme. We're fluent. Hello! Budu say hi. Hi! Hi! To jsou moje kamarádky, Georgia, Kateri. A právě jsme došli sem. Okay, takže teď jdeme vařit. Ona... Katerina je kuchařka a umí všechno péct a vařit a my s Georgou, s tady s tou, neumíme dělat nic, takže ona to spíš bude dělat a my budeme jako dělat, jako že nic dělá, že něco děláme. A ona říká, že budeme dělat jakoby, takový italský snackboard, takže to bude hodně estetický. Lidi, teď všechno připravujeme, je tam mísa. A jsou nějaký sýry, crackers. Mikrouže. Nádhera, nádhera. Já jsem nakrájela ty jahody. Šéf Sofie. Wow. Je to nádherný. Okay. Teď jsme na... Katerině střeše a ona dělá takový sport kangu, tak já to zkouším, já mám ty boty. Jak to mám dělat? Wow. Já nejradši asi na tom dělám. This is my favorite. Mm-hmm. You can do it well. Okay, lidi, tak si jdeme měnit outfity. Okay, so this is Sophia's outfit. Okay. Lidi, tady je můj outfit. Co vybrala Georgia? Oh, lala. Okay. Yeah. Ten outfit trošku je Chamberlain vibe. Okay, tady to je outfit, který pro mě vybrala Katerina. Jako, I need a look. Ok, mně se to líbí, akorát ten svetřík, nejsem si úplně jistá, jako takhle to vypadá bez toho. No, dáme vlastně do zádu to budíčko jako na jedno rameno. Mně se to víc líbí takhle, ale zase my se musíme přeměnit a musíme vypadat trošku jako Katerina, takže takhle, já nevím, jako je to v pohodě, asi 9:30. I'm giving it a 9 out of 10. Teď jsme si dali ručníky, protože my se nalíčíme na slepo. Jsem strašně zvědavá, jak to dopadne. Nakonec to nebudeme dělat blind. Budeme vidět, když to děláme, protože by to byla katastrofa. A Georgia třeba má bílý tričko a nechceme to zrujnovat. No. Tak my... Oh no, I didn't. Lovely. Takže my to natočíme, když budeme nalíčený. Vám to ukážeme. Oni papají. Takže my jsme se nalíčili, tak mě nalíčila Katerina. To je Sofie, vlog. Tak je, ona, nevím, jestli je přesvícený, ale... Okay, a pak... Ještě to je přesvícený jako prase normálně. Když to není přesvícený. Katerina, look. Katerina, show your look.
Very cute. Yeah. A Georgiu jsem nalíčila já a shows. To nebylo moc dobrý, no. Guys, why is there so much light? There's not much light. Is it here? Já nevím, lidi. To světlo tady. My to nafotíme, takže mami, když to stříháš tady, hoď fotky. A jinak teď jdeme ven do města a tam nebudu brát kameru tady, ale natočím třeba nějaký klipy telefonem. Georgia! Golden hour check! Hello. Hello. Teď asi jdeme do Starbucksu, nebo na zmrzlinu. Yeah. A v tom. My jsme si všichni vzali Cool Lime Refresher. Já mám Venti s Georgiou, největší. Ona to je strašně dobrý, lidi. Ještě dobrý. Jsme se vrátili z města, je asi 11 hodin večer a teď si jdeme dělat masky. A my jsme byli v městě asi, já nevím, hodinu a pak akorát jsme poslouchali nějaký písničky, tancovali jsme, ale to jsem nenatáčela, protože jsme vypadali trošku blbě. No, tak si dodám masku. Lidi, ono to úplně leskne, koukejte. Tak hustý. Co se ti? No, we're not. No, we're not exposing that. But takhle vypadá ta maska. Hot. Takhle se třpití. Okay. Já ji budu muset sundat za 10 minut. Si jdu sundat tu masku. Ježiš. ASMR. Ježiš. ASMR check. Moje obočí. Lidi, ono to úplně není uschlý. Au! Já mám jakoby chlupy na obličeji a ta maska to trhá. Takže to je takový malý wax. Proto to bolí. Ok, já ještě počkám chvilku, až to celý uschne. Lidi, je skoro 1 hodina ráno. 12:50. Tada. Teď si jdeme koukat na film. Tady máme jídlo. Tady je večeře. Strašně brzo večeříme. A ještě popcorn. A jdeme se koukat na film The New York Minute. Pak vám řeknu, jak se nám to líbí. Jsou 2 hodiny ráno. 30 minut. Jsme se dokoukali na film. Film byl hodně hezký. A bylo to docela takový legrační, takový blbej, legrační, romantický film. Prostě. A my teď jdeme dolů. Do pokojíčku od Kateríny. Budeme spát tedy. Nevím, jestli ještě budu dnes vlogovat. Uvidíme. Jsou 3 hodiny ráno. Já vám ukážu. Já jsem růžová kvůli plameňáku tedy. A tady bude spát Kateřina. Tady je Georgia. Tady budu spát já s Georgiou. Já se vždycky probouzím strašně prostě, takže nevím. Ale asi kolem 9 ráno se probudíme. Pak vás uvidím v 9 hodin ráno. Dobré ráno. Rise and shine. 9. To je Georgie telefon. A teď právě nic neděláme. Já vypadám na moje vlásky. Ryb. A akorát jsme se zmazlili s psem Kateríny, ale teď šel pryč. Koko! No, jestli přijde, tak to natočím. Ale tady normálně bylo. Je to píska. Písk. Kaka. Už
smile for the camera. Ninja. Snídaně nám šéf Kateřina dělá banánové lívance bez cukru. Very good. Hallelujah. Tada. Tady jsou banánové lívance s jahodama a tady máme med. To není vidět nějak moc. Ale prostě tady med. A tady je oranžový juice. Yeah. Teď jdu ochutnat lívance. Máš to dobrý. Oh, bravo, Kateřina. So good. Dám. To je Němka. Vleva. Já Jsme na procházce momentálně. Ježiši Kriste. Okay, tady jsou nějaký kytky. Ok, je tady nádherný, já jsem jenom v tričku. Takhle. Tady nevypadá nic moc. Koko? Kde je Koko? No. Tady. Jsme na procházce s pejskem. What's the tea? Nothing. Ten pes mě asi kousnul už dvakrát dneska. Woke up and chose violence. Ale jinak, no, my jsme se připravili a tak se vrátíme, asi budeme obědvat, nevím. Je, kolik je hodin? Je 12:48. Hello, people! Cute. Hello! Okay. My vaříme oběd. On tady ukážu. Teda, děláme to viral TikTok feta pasta. A tady je popcorn a tady vaříme pasta a tady krajíme zeleninu na omáčku. Tady máme oběd. A to je to TikTok pasta. A tady z Balkánu máme výhled na celý Atény. On to ukáže takhle. Taste test. Viral TikTok pasta. Yes. This is so good. Oh my god. Je strašně dobrý, můžu doporučit. Takže lidi, jak jsem vám ukázala, teď budeme jíst Red Velvet Cake a my uděláme ten TikTok trend s těma skleničkama. No tak, já vám to natočím. Jsem doma. A musím vám vysvětlit, co se děje, takže jsem tady asi hodinu a teď zase jedu k mojí kamarádce Eleny a my spolu skoro každý pondělí děláme soukromé hodiny gymnastiky. No tak já teď jedu k ní domů a pak pojedeme do té mojí tělocvičny. Jsme v tělocvičně, tady ještě nikdo není. What? Ježiš, echo, oh my god, echo, ok. Takhle to tady vypadá. Sorry, my mom's calling me. Tak já teď vám to ukážu. Ano, to vypadá takhle. Takže tady se čeká a pak se jde dovnitř. No, ono to je zamknutý. A pak se jde dovnitř. A tam je drag a trampolín. Thank you.
Jsem doma, jsem úplně mrtvá. My jsme dělali hodně dneska provazů a takový na flexibilitu a ona to dost bolí třeba několikrát. A než salta a tak dále. Tak proto jsem nenatočila tolik klipů, ale byli jsme na trampolíně a tam jsem natočila jeden klip. My jsme dělali salto dopředu, no a minule jsem toho tedy natočila strašně moc, tak to rovnou tady teď dám do toho vlogu. No a jinak doufám, že se vám dnešní vlog líbil. Nezapomeňte mi zanechat like, tak mi udělat odběr a čau, do příštího videa.